Ve skleníku Fata Morgana v botanické zahradě v pražské Troji je stále co obdivovat. Klikatící se cestičky a chodníčky uvnitř skleníku nabízejí procházku různorodou tropickou krajinou až 225 metrů dlouhou. Fata Morgana je rozdělena do tří klimaticky odlišných částí. První sukulentní část je ukázkou suché polopouště z Austrálie, Mexika nebo rovníkové Afriky. Ve druhé části můžete obdivovat krajinu deštných pralesů Jižní a Střední Ameriky s tropickým jezírkem nebo vodopád s ukázkami rostlin z Vietnamu, Indonésie a Filipín, které do Prahy přivezly vědecké expedice. Třetí část skleníku je věnována ukázkám vegetace tropických hor a subtropického pásma v Andách a ve vysokohorských oblastech Afriky a Asie. Letos již po 15. bude skleník Fata Morgana hostit výstavu tropických motýlů. Návštěvníkům nabídne možnost obdivovat lehkost a kouzlo těchto zástupců hmyzu. Staňte se svědky jejich zrození a vzdušných tanců. Zároveň vám budou odhalena mnohá tajemství z jejich života. K vidění budou zejména americké druhy, včetně několika novinek, které ještě ve skleníku Fata Morgana nebyly, například druh Greta oto s neobvyklými průsvitnými křídly. Motýly svou krásou okouzlí nejen dospělé, ale rozáří oči zejména dětem, pro které jsou motýly synonymem pohádkových kouzel a lesních víl. Výstava začíná 4. dubna a potrvá až do 8. května. Navštívit ji můžete od 9 do 18 hodin denně, kromě pondělku 10. a 24. dubna, kdy bude skleník uzavřen.